Já úplně na závěr, jak jste si povšimli, jsem si položil otázku, a protože chci, abyste měli co největší ještě čas na diskusi, tak ten svůj původní příspěvek velmi zestručním a spíše vyjádřím pár slov k té otázce, kterou jsem si položil, a to jest, mají mít média moc. Mám za to, že na tomto téma tady padla dneska spousta chytrých a na mnoze i vtipných a na mnoze také pesimistických nebo realisticko-pesimistických slov. A asi mi odpustíte, když teď vás obtížím jednou takovou drobnou osobní vzpomínkou. Média a moc není jenom název dnešního setkání. Byl to název také sborníku knižního, který vyšel bezmála před 20 lety s součinnosti s tehdejším syndikátem novinářů, což, jak víte, je cechovní organizace, která má zastupovat nezadatelná práva a svobody českých novinářů v kontextu tedy Mezinárodní federace novinářů a teda, teda, teda. V roce 1998 došlo v této organizaci k takovému drobnému, řekl bych, pohybu kádru. Odešel tam tak, nebo respektive museli odejít na základě rozmanitých, často až hospodářských důvodů, původní funkcionáři zpětí vesměs s rokem 68, kteří se už po roce 89 neuplatnili v praktické žurnalistice, že ho to už vypadalo trošku jinak než za jejich malých časů, a dostali tyhle funkce. No a najednou se tam objevila skupina nových lidí, většinou z regionu, a ta měla takový pocit, že by bylo dobré té organizaci vetknout nějaký smysl a důvod existence a přitáhnout k ní skutečné novináře, nejenom pamětníky. Nic proti ním samozřejmě, ale aby ta organizace měla smysl pro normálního praktického novináře. A jednou z těch činností, nebo jedna z těch cest, kterou jsme tehdy, já jsem se toho zúčastnil, takže potud ta osobní vzpomínka, jednou z těch cest, kterou jsme zvolili, bylo pořádání různých tematických konferencí a vydávání tematických sborníků. První konference byla, a sborník byla na téma česká xenofobie, nebo Češi a xenofobie. Jak jsme byli tehdy jasnozřiví 20 let před migrační krizí, jsme otevřeli otázky, které jsou na mnoze do dneska nezodpovězené, nebo je na ně velké více portfolio odpovědí. Druhá kniha v této řadě se jmenovala Média a moc. Položili jsme asi 30 lidem, z nich někteří jsou tady mezi námi, otázku, co si představují pod touto dvojicí pojmu. A oni nám tehdy poslali se odpovědi, vyšlo to knižně, je to dneska poměrně cená archiválie, protože už nikdy nevyšel po druhé. A řeknu vám, že největší cena té publikace byla v její pestrosti, různorodosti. Vyjádřili se novináři, politici, politologové, sociologové, duchovní, přírodovědci, filozofové. Rozmanitá sešlost velmi, velmi názorově pestrých respondentů, a vydali nějaký počet ze svého názoru. A ten počet byl právě cený tou svojí pestrostí. A co na tom bylo zvláštně zajímavé, že téměř všichni navzdory různícím ideovým a nevím jakým osobním často dospěli k závěru, že ta dvě slova by měla být dvěmi pilíři téhož, to je tedy nějaký demokratický systém ve společnosti. V žádném případě by se neměla prolínat, v žádném případě by se neměla zaměňovat, v žádném případě by si média neměly představovat, že jsou součástí mocenských struktur a že ovlivňují a vytváří realitu, a zároveň moc by neměla, nebo mocenské elity by neměly žádat po novinářích, aby místo novináři nepropagovali propagandu, tak jak to, o tom už tady bylo trošku mluveno. Proč o tom mluvím přes propast těch 20 let? My jsme se tehdy obraceli ke všem těm respondentům s citacemi, byla to taková pomocná otázka, jestli mají pocit, že to je naplněno. S citacemi z etického kodexu syndikátu novinářů, který byl čerpán z mezinárodních dokumentů a z Mezinárodní federace novinářů. A já bych se z něj dovolil ocitovat
jenom podstatné pasáže článku 1, které vyjadřují smysl a postavení žurnalistiky ve společnosti. Cituji. Občané demokratického státu bez rozdílu svého společenského postavení mají nezadatelné právo na informace, jakým je zajišťuje článek 17 Listiny práv a svobod, jež je součástí Ústavy České republiky. Novináři toto občanské právo realizují svou činností. Nezbytně proto přijímají plnou odpovědnost za to, že informace, které předávají veřejnosti, jsou včasné, úplné, pravdivé a neskreslené. Občan má právo na objektivní obraz skutečnosti. Novinář je proto povinen zveřejňovat jen informace, jejichž původ je znám, nebo v opačném případě je doprovodit nezbytnými výhradami. Dále, respektovat pravdu bez ohledu na důsledky, které to pro ní může mít. Vyhledávat informace, které slouží všeobecnému zájmu i přes překážky. Dbát na rozlišování faktů od osobních názorů. Neodchylovat se věcně od pravdy ani v komentářích z důvodů zaujatosti. Nepřipustit, aby domněnka byla vydávána za ověřený fakt a zprávy byly deformovány zamlčením důležitých dat. Odmítat jakýkoliv nátlak na zveřejnění nepravdivé nebo jen částečně pravdivé informace. Tato svatá slova stojí dodnes v kodexu syndikátu novinářů a měla být biblí pro každého člověka, který vstoupí na mediální pole s touhou reflektovat realitu. Myslím si, že si každý z nás, nejenom po dnešním semináři, ale s vlastní zkušeností, ty světa okolo sebe dokáže sám odpovědět na to, zda či do jaké míry a případně proč třeba ne, nebo do jaké míry proč ne. Dnešní novináři, nebo taková ta mainstreamová obec, o které se především bavíme, mainstreamová novinářská obec, jestli tento kodex dodržuje nebo nedodržuje. Jestli skutečně tato jednoduchá svatá slova, jak jsem je nazval, pro tu profesi, považují za vodítko ke své práci, nebo jestli považují za vodítko něco jiného. Já si na tu otázku odpovídám proti otázkou. Kdyby to tak skutečně bylo, že novináři vnímají tato svatá slova jako svatá, tak proč se pak stává, že novináři mění své, nejen zbarvení, to je normální, to tady bylo vždycky, ale mění hlavně svoji pozici a svoji sebereflexi pozice ve společnosti. Proč často zakrývají skutečnost, často záměrně ostrakizují, často názory a jejich nositele, kteří nejsou pohodlní o tom ostatně, tady už zaznělo mnoho chytřejších slov. Proč zakládají různé, říká se v uvozovkách, špiclovací weby typu Hlídací pes, Neovlivní, Svobodu médiím, Forum 24, Dříve Svobodné forum a tak dále. Mezi jejich podstatné aktivity patří právě sledování a ostrakizace těch nežádoucích mediálních aktivit, ať už v tom mainstreamovém nebo v tom alternativním takzvaném mediálním prostoru. Jak je možné, že se novináři podílejí a často aktivně a aktivisticky na sestavování seznamu nežádoucích autorů a tvůrců a šiřitelů těchto nežádoucích skutečností a nakonec, but not least, jak je možné, že novináři neprotestují proti ustavování mocenských orgánů cenzury, proti Centru pro hybridní hrozby, já nevím, jak se to všechno jmenuje. Víte o tom, že před dvěma týdny ministerstvo vnitra zahájilo proces vedoucí k jednání podpisu smlouvy s Facebookem o předvolební redukci facebookových obsahů. Víte to? V mainstreamovými médii to téměř neprošlo. V České televizi tomu věnovali ve spravedlnosti přesně jednu půl větu. Jenom proto, že se to odehrálo a asi to nešlo zamlčet. To jsou věci, kterými já si zpochybňuju tu hlavní otázku, jestli novináři dodržují ona svatá slova. Proč se jsou ochotní na tomto všem podílet? Proč syndikát novinářů je dnes ne tou organizací, která klade otevřené otázky a čeká otevřené odpovědi a chce se podílet na definici toho svobodného prostoru médií a politiky. Ale proč ji najdeme mezi těmi organizacemi, které sestavují ty seznamy nežádoucích a vystavují je na nějaký pranýř? Obávám se, že odpovědí na tuhle moji otázku je smutné
leč, jak se mi zdá pravdivé konstatování, že se jedná o zhuštěný obraz celkového stavu světa, v němž dnes žijeme. Děkuji za pozornost. Takže jak jsem slíbil, tak nyní následuje diskuse.